Ne, kámoši, vole, co dělají za triky, vole. Jeden ten kokot, ten fakt okolo si to přišlo umí do majstra takhle na nohu a udělat takhle dozadu a normálně, že místa by to letělo někam to nejde tak, že? Jsem fakt nepochopil, jak to dělá. Jsem to zkoušel a vždycky to letělo někam úplně do piči. Nebo dělá, vole, takové fiše, jako byla to kopná a pak to chytí tak, vole. Hej, tohle ale bude na piči video, tohle. A on prosím, to vlastně zapam. Tak to je před natáčením klipu století, ne? Co se dělo? Hej, si kde budeš může dát to kopnout. Nemáme pivo, vole. Hej. Ale to je stejně na piču, ale jak to tam dej, vole. Takových 2 vteřiny, vole. Mám ho okrást? Kevej hlavou. Mám ho okrást? Mám ho okrást? Takový jednáš, vole. Tak mu hodím balon pod nohy, hodí kočky. Jo, ale bude to reálné, jak jsi viděl. No, to tak. Dobré. Jak tak? Ten ostáč, vole, jsou takový čurák. Já to budu chtít vidět. No, ty pičo. Si lehnou, jsem mu napsal Mířek, že doufám, že zítra tam jako bude taky. A doufám, že tam bude ještě klidně jako, že někdo by tam chtěl. Nechceš fricu 8 večer? Ne. Jo, ani když tam je 8 večer. Děl mi si to žral? To bude ochu výchyt prostě. A Mířek nedává ani kačku, jenom tam